To je vyrovnaný první poločas, který z našeho pohledu výrazně pokazuje dvě nevynucené chyby. Jak to hodnotíte vy? Jak k tomu došlo? No, tak my jsme už předtím udělali nevynucené chyby a my se bavíme v šatně s hráčem o tom, že něco nesmíme dělat a něco můžeme dělat a dneska jsme udělali pětkrát to, co nesmíme udělat, dostali jsme z toho dva góly, takže samozřejmě ten zápas byl rozhodnutý po 2-0, tam jsme samozřejmě o půli do toho chtěli zasáhnout, ale nebylo to úplně povedený, zranil se nám Martinový vlastně hned po poločase, takže další střídání, ale nicméně zasloužený vítězství Teplic a my jsme zase ve složitý situaci, ale budeme bojovat dál, takže pro nás dneska nebyli jsme tak důrazní v koncovce, to, co jsme měli, jsme nevyužili a zaslouženě jsme prohráli. Další nepříjemnost vyloučení Kinguého. Jak k tomuhle se stavíte? Byla to zbytečnost, klukovina, nebo to vyplynulo ze hry? Tak to si určitě vyřešíme interně. Olí měl jednoznačně už měl žlutou a ještě vlastně střídající hráči mu dávali informaci o tom, že ten zápas musí dohrát bez žlutý. Já jsem se s ním očně kontaktoval, ode mě dostal tu informaci, že by měl dohrát bez karty a stejně tu kartu dostal, takže ta frustrace asi z toho výsledku tam byla veliká, nicméně to neomlouvá to, že udělal tohleto. První utkání na stavě budeme hrát doma s Olomoucí, kde jsme nedávno vyhráli. Může to nějak pomoct psychice mužstva? Já teďko musím říct popravdě, že vůbec nad tímhle nepřemýšlím, spíš než na soupeře si myslím, že se musíme připravit sami na to, co chceme hrát a jak chceme hrát, protože to, co jsme dneska předvedli, by určitě nestačilo, takže domácí zápas Olomoucí a uvidíme, jak to bude vypadat. Můžete prozradit, zda už bude fit Jan Rezek, případně Martinovi, jestli už máte informace? Honzo, myslím, že by měl začít trénovat v průběhu týdne a Martin nevím, tam jsem ještě nebyl v šatně, takže nevím. Děkujeme za váš čas. Díky. Jak ty jako hráč tady tu náročnou pasáž sezony zvládáš? Tak popravdě je to náročný, ale mě to nevadí. Nevadí mi to, ale nedaří se nám, no. To je horší. Čím to je, že jsme na jaře dali gól pouze ve dvou utkání, nevím přesně kolik jsme hráli, ale zkrátka těch gólů padá málo. Nemůžu posoudit. Nepadá nám to tam, dostáváme se tam, ale prostě nám to nepadá, že nevím. Nyní odehrajeme další duel až za 6 dní. Pomůže nějak, že tam budeme mít volný týden, aby jsme něco potrénovali, případně mužstvo se psychicky nabudilo? Myslím, že určitě. Doufám, že nám na trenér splně den volno, že vypneme úplně a potrénujeme Olomouc a musíme doma smáznout. Ještě k dnešnímu duelu, kde jsme prohráli o 4 branky, opravdu to vypadalo na hřišti takhle, že jsme o tolik byli slabší, nebo je to trošku krutý výsledek pro naše barvy? Tak byli jsme asi horším týmem, ale 4-0 jsme si nezasloužili, nějaký šance jsme měli, gól jsme určitě měli dát a 4 jsme určitě dostat neměli. Děkuji, Matěj.